Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám při sledování nového publicistického pořadu. Už se nejmenujeme ani Debata, ani Co týden dal, ale my jsme převzali název od komerční televize Nova, která má velice nesmyslný název 7, čili 7 dní. My se jmenujeme naprosto logicky 7 dní, čili týden. Já už vítám mé hosty. Takže, pánové, střemhlav do debaty, začneme první ukázkou na velice ožehavé téma. Prosím režii o první ukázku. Prosím režii o první ukázku. Církevní restituce. Tolik tedy ukázka, takže, pánové, prosím, kdo se hlásí. Prosím, pane Ortmane. Prosím vás, jaké restituce. Opravdu, ta církev už toho dostala tolik, já. Prostě to jsou statky, že? To jsou lesy, pole, že? Lany. Co s tím ta církev prostě bude dělat? Prosím vás, pane Ortmane, vás se to ani tak netýká, protože vy jste to nakradli. Já si myslím, že vy jako bolševik byste tady měl být takhle malinký a ne ještě být drzý jako lázeňská veverka, takže... Prosím, pane Halík. Já si myslím, že je tu zásadní problém. A sice zásadní problém je ten, že zatím nedošlo... No, až se budete hlásit, tak já vás uvidím a dávám slovo. Potom, cože? No ne teďko. Co? No, až dokecá ten koniáš. Já si vám říkám, mluvte, ano? Když řekl, buďte sticha. Teď máte mluvit, tak mluvte. Já pak před národem vypadám jak nějaký blbec. Já si myslím, že zásadním problémem je, že zatím nedošlo k přímému jednání mezi státem na jedné straně a církví na straně druhé. Protože ten stát měl, podle mého názoru, povinnost říci, milá církvi, byl ti odňat nějaký majetek a já cítím povinnost ti tento majetek vrátit. A ta církev by řekla, milý státe, já chápu, že mi nemůžeš vrátit ten majetek celý, ale to se zatím, pánové, nestalo. Pane Klausí? Prosím vás, přestaňme už konečně restituovat, nebo se tato republika skutečně urestituje k smrti. Prosím, pane Halík. Já si myslím, že jestliže toto je skutečně názor vlády a názor státu, tak potom té církvi ale nezbývá nic jiného, než říct, milý státe, tak si ten svůj milý majetek vetkni třeba... Já vím dobře, ano, pamatujte na to, že jste kněz, pane Ortmane. No prosím vás, tak se mi zdá, že opravdu ta církev v současné době začíná tak nějak jako opravdu vystrkovat rohy. No, klid, prosím vás. Pane Ortmane. Prosím vás, tak se mi opravdu zdá, že... Prosím vás, takhle, já vám něco řeknu teda. Pane Ortmane, já až se znovu narodím, že jo, nejdřív teda umřu samozřejmě, ale až se znovu narodím, tak co bych chtěl dělat je opoziční politik, ano? Protože, vemte si to, koaliční politik, ano, sedí, potí se, vymýšlí nový zákony, dá to na papír, přinese to do parlamentu, tam to přečte. Opoziční politik sedí, držkuje, ano, a bere úplně ty samé peníze, jako ten, co to vymyslel. To si myslím je docela dobré, ano? Prosím, pane Klausi. Prosím vás, skutečně Češi strašně rychle zapomínají, co moje vláda dokázala po 40letém rudém teroru. Jaký rudý teror? Prosím vás, buďte sticha, prosím, pane. Já jsem to byl, který připravil rozdělení Čechů a Slováků. Já jsem prosadil rozdělení obou měn, prosím vás. Byl jsem to já, který nesl největší riziko a nesl svou kůži na trh. A to je vlastnost, která se mi na mě opravdu nejvíc líbí. Tak to jste mi nahrál malinko na smyč, vaším žargonkem. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi Klausem a Bohem? No tak to nevím. No tak Bůh si nemyslí, že je Václav Klaus, že?